Takže čau lidi, dneska se podíváme na to, jak nainstalovat Sony Vegas Pro 12. Je to vlastně program na střihání videí. Takže vy si stáhnete toto Vegas Pro 12 patch, rozbalíme si to. Jo, ještě vám doporučuji vypnout antivirový program, jak vidíte, já ho mám tady také vyplý. Protože v tom je vlastně patch a antivirový program považuje patch za vir, takže by ho nejspíš zablokoval. Nicméně my si otevřeme tu složku rozipovanou a tady máme dva soubory. První nainstalujeme tento, to je Sony Vegas Pro trial verze, takže to nainstalujeme. Ano. Zvolíme si jazyk, next. Tady dáme install current version, protože jsme dali download and install never version. Tak by se to vlastně stáhlo nejnovější verzi a ten patch by nefungoval, takže install current version. Next. Jaký ty podmínky potvrdíme. Create a shortcut on the desktop ikonu. Tady si můžeme dát cestu kam chceme, já doporučuji tohle, je to asi nejlepší. Install. Počkáme, až to nainstaluje to rychle. Tak, to bychom měli. Teď nainstalujeme patch. Ano. Takže teď nahrála ta hudba, já jsem vám nemohl nic říct, doufám, že jste to pochopili z té ukázky. Kliknete na to patch, pak se vám tam objeví OK a můžete to zavřít. Teď máme plnou verzi našeho Sony Vegasu, takže normálně dvakrát klikneme, zapneme a můžeme si užívat editování. Takže já se s váma asi rozloučím a ahoj.